Dobrý den, jsme u Pražského hradu a zeptáme se pana strážného, jestli nám tady něco poví, co se stalo s Pražským hradem v historii a tak dále. Dobrý den, můžete nám něco povědět? A pan je v práci. No, tak víte, on když se pohne, tak dostane velkou pokutu, ale pak už může dělat vlastně, co se mu zachce. Tak ho zkusíme takovou malou denuncovací metodou přinutit, aby mluvil. Vidíte? Dobrý den, můžete nám něco... Já se omlouvám, ale to potřebujeme. Můžete nám prosím asi co povědět o Pražském hradu? Můžete nám něco povědět o Pražském hradu? Uklidněte se prosím vás. Můžete nám povědět něco o Pražském hradu? Trošku nervózní pán. Haló, pane. Můžete nám něco povědět? No se to celá jako... Historii a tak dále. Tak historie, tak se píše od Sahy až kolem 9. století, kdy se stal sídlem rodu Přemyslovců. Už nás trošku nahlas. Do počátku 14. století vyrostla v areálu hradu řada paláců vládnoucích knížat a později vyrostla v areálu hradu řada paláců vládnoucích knížat a později českých králů. Ano, a rovněž... tady se ukazuje inteligence pracovníků státu. A rovněž paláce biskupů a sakrální stavby. Toto vše chráněno mohutným opevněním. Roku 1344 položil král Karel IV. Základní kámen katedrály svatého Víta a povolal k její stavbě francouzského architekta Matyáše z Arasu. Po jeho smrti mladého Petra Parléře roku 1356. Po poškození za husitských válek povstal Pražský hrad k nové slávě za panování Vladislava Jagellonského, který dal před rokem 1493 postavit veliký vladislavský šál. Má 6 a 2x 16 metrů. S nádhernou, klenbou architekt Benedikt Reed. První stavbu s renesančními prvky v Čechách. Dalšího rozkvětu poznal hrad za panování císaře Rudolfa II. V letech 1753 až 1785 byl Pražský hrad z rozhodnutí Marie Terezie přestaven, a to podle projektu vídeňského dvorního architekta Nikoli Pakásiho. Dílo vedl stavitel Anselmo Lurágio s Antonínem Kunzem. Od roku 1765 pak Antonín Hafen Ekr. V dnešní době jsou historické objekty Pražského hradu ve správě kanceláře prezidenta republiky. Děkuji, já myslím, že by to stačilo, bylo to vyčerpávající. To zapsal ještě k***. Ano, samozřejmě. Odkud chceš? Z Brna. Já si pamatuju tvojí tvář, ty jeden. To je f***. Já myslím, že se pochvíte, ale to krátku. Rád repujete? O, typy. To bylo vše z Pražského hradu a možná rychle osaď odjedu. Fís! Máme tady vaší oblíbenou rubriku a bohužel zklamu ty, kteří máte rádi sport, protože kvůli času musíme dneska useknout část sportovních novin. Ani tu není sporták, jak vidíte, protože má běhavku, ale prostě uvidíte dnes pouze borce na konec, ale myslím, že i toho si užijete. Je to velmi, velmi dobrý bruslař z Kazachstánu, původem z Ugandy. Jako na Spartě.
Vy nebyl, to je zrušený. I know you're getting